Takže ja vás vítam u ďalšieho partu Sri Mafia 2. Vrháme sa na ďalšiu kapitolu. Ospravedlňujem sa, že možno, že Mafia 2 bude dvakrát po sebe, ale proste mňa to začalo velice baviť. A proste už to za chvíľu budeme mať dohrané, takže... Tak, vrháme sa na 12. kapitolu Morský dar. Čiže Morský dar. Morský dar, no. Mnohí z vás si určite predstavia oné morské živočíchy. A tak. Ale proste to nebudú morské živočíchy. Bude to niečo iné, uvidíte. Áno, 12. kapitola. Môj barák zhorel na popele si všema peniazma, ktorý som mal. Navíc sem mali problémy s policajtama, ale Eddie sa to postaral. A jelikož som nebyl poistený, musel som žiť týhle špinavý díře, dokud sa zase nedokážu postaviť na vlastní nohy. Ale áno. Ale alespoň sa mi podařilo zachrániť Lea. Zmizel bez stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevedel kam. A i když sa Henrymu nepodařilo splniť kontrakt, Eddie ho stejne pribral, jakmile zistil, že Leo zmizel z mesta. Mieli sme s Joeyem novýho parťáka. OK, takže vypili sme všetko, čo nám v chladničke ostalo, dúfam, že sa nám to doplní. A zvolí nám telefón. Telefón. Haló, Vito, tady Henry. Nazdar. Hele, chystám niečo veľkýho a chci, abys do toho šiel se mnou. Jestli chceš slyšet víc, stav sa za mnou do Lincolnova parku a přines si bouchačku. Dobře, uvidíme sa tam. OK, takže Henry má pre nás nejaké obrovské prekvapenie a vidím, že aj to oblečenie nám zmizlo. Jak nám spálili barák. No, takže, no. Tak ale. Myslím, že v pohode môžeme byť v tom onom. Byť v koženej bunde. Ne, tak. No. Takže Henry pre nás niečo má, niečo nepredstaviteľného, niečo úplne proste super. Ja vám teda nepoviem vlastne, čo to bude, ako vždy. Pretože by som vám to zase vyspoiloval. Takže tak. Takže kde je ten Lincoln? Nie je to moc ďaleko. Bože. Ale, omylom som nabúral, no. Šiel som rýchlejšie trošku, tak som nabúral. No. Tak ale niečo tu pustíme. No. Ako môžete vedieť, blížime sa ku koncu hry. Keďže nám ostávajú ešte len 3 kapitoly, teda akože 4 spolu s touto. Ale akože inač 3. Čo je celkom málo, pretože tie zvyšné kapitoly sú celkom krátke, takže preto bude Mafia 2 oveľa častejšie než kedykoľvek predtým. A ja už budem ticho, pretože tu bude cutscéna. Hej, tady je. Ahoj. Čo je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal som trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Clementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii 2 500 dolarů, pak dalších 1 000 dolarů za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je 7 500 dolarů zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí, a i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízené. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nejaká organizace čínskych imigrantů? To jsem říkal, Číňani.
Ukrajiny, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo. Pro začátek nám dají 10 kilo. Hmm. 35 ptáců. A my to prodáme za? Za 110. Hmm. Dobré. Že se dostaneme k 35 tácům. Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45. Tak Palisády, hej. Přes 20 tisíc. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co i ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser za bílý lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v Gaze. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? No určitě. Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. No, Vito, no. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak, Vito, bude to pohodička. Tak jdeme za Brunem. Pohodička. Vito nás tam zavezl, na Palisade Street. Tak jdem. Palisády, vole, tie sú aj v Bratislave. To je celkom zvláštne, že sú aj v Amerike. Fakt super. A možno, že to, že tu štvrť už dávno zbúrali. Po toľkých rokoch. Uhni. Bože. Menuje sa Bruno. Bruno? Půjčuje tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude, ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, od koho bychom ty prachy sehnali? Asi ne. Kteří by mohli, ale pokud chceš o 35 táců požádat Karla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne, díky. Kdo je ten třetí? Ten už v tomhle biznesu nejede. Někdo vyhodil do luftu sál plnej jeho chlapů a pak mu rozstřílel hubu z blízka samopalem. Ten. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Henry, ten chlap je tak bohatý. Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město, od těch, co jsou v komisi. Jo? A do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme o tom držet hubu. Můžeme mu věřit. Jo, chlapy si od něj půjčujou už celou věčnost. Dokud mu zaplatíme včas, nebudeme mít žádný problém. Hmm. Že jako dobře poznám situaci, tak mu to včas nevrátíme. No, no Ježi Kristi, ja som vám to teraz vyspojiloval. Sorry. Teraz už poznáte príbeh všetkých kapitol. To je akože nie hlavný príbeh, ale proste som vám omylom niečo objasnil, čo som vám zatiaľ objasniť nemal. Takže tak, nevadí. Jo, nemáme parkovať, super. Nazdar chlapi, jdeme za Brunem. Nazdar Henry, jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 tisíc ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě jako si ty, co? Přesvědč mě. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 tisíc. Jakou tutovku? Promiň, Bruno. To je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc, je na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam jinam jít. Tak co? Co 60? Nepovažuj to za úrok. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka.
Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 tisíc dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 tisíc. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru 10 tisíc za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 tisíc dolarů ve dvackách. To je dost veľa. Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbíj vás mečem a budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje, takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasné? Jasně, Bruno. Děkuju ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. To vypadalo víc jako 35 tisíc. OK, joj, vlastne. Je do skladiště firmy Mořský dar. To existuje taká firma? Mořský dar? Fúha. Sa divím normálne. To sú mi novinky. Ó, to sme dobre zatočili. Dobrá práce, Henry. No jasne. Říkal som vám, že nám dá prachy, ne? Hele, jak to, že znáš tak dobře Bibli, Henry? Ty jsi to čet, nebo co? Bruno vždycky používá ten samý citát. V neděli chodím do kostela, tak jsem se kněze zeptal. Ty chodíš do kostela? Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Celkem přesně. Tam nebyl 40. Co myslíš, jak tě tenkrát matka donutila jít na zpověď? Jo, jak mě tenkrát nafackovala, protože jsem koukal na zadek nějaký holce. A tě jí země lehká. A co ty, Joe? Jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. To není tak špatný. V 41. roce. Půjdeš rovnou do pekla. Tyvo. Nebojte se, budu vám v oběma držet flek. Víš, už jsem o lichvázi jménem Bruno slyšel, musí to být ten samej. Jo, a co slyšel? No, znáš Kraba Mikyho, ne? Toho, co umývá hajzli v Karlově restauraci. Tyvo. Prej dlužil hromadu peněz nějakýmu židovi ze Sunsportu. Chápeš, kam tím mířím? A jo, je mně to jasný. Ale nebojím se, Krab je debil, nám se nic takového nestane. Tak to doufám, kámo. Kebyže, hej. By som nebol moc šťastný. OK, mňa by zaujímalo, kde je tá firma. Jo, vlastne, to je dosť blízko už. No! Stane sa ináč ďalší nečakaný zvrat, aby ste vedeli, keď vlastne to sa stane v každej kapitole. Takže, vlastne to vám už aj nemusím hovoriť. Takže asi tak, no. Proste sa stane zvrat. Fajn, sme skoro tam. Projeď branou na nádvoří. Nemusíte o tom počuť. Zatiaľ. Jo, vlastne to sa ovláda teraz samo. Normálne one. To je autoriadenie, autopilot. Tak jo, za mnou chlapi. A nechte mňa mluviť. OK. Hej, potrebujem něco od vašeho šéfa. Za mnou, pánovi. Pán Wong vás očekáva. Jo. Pán Wong. Ty ale Číňania nevždy boli takí akože... takí zrádcovia. Čo od nich očakávať, že áno. Samozrejme, myslel som to ohľadne Mafii dvojky. To ja som zase blízko toho mikrofónu. OK. No. Ďalšia cutscéna.
Vítej, Henry. Zdravím, pan Vonku. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů, fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Je to dobrý. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vonku. Potěšení bylo na mé straně. OK, 12 minut. Tak ahoj. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. No, velice lehké to bylo. Chlapi, nejtěžší část je hotová. Teď to jen předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. Tak jdeme do Hunters. A tam to predáme. Pánové, skurvená pas. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. To vyzerá jako podplatený policajti. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. No, čo jsem hovoril? To nie sú policajti. To sú špeciálni policajti. O, ty vole. A toto už sú gangstery. Ty vole. Jo, vlastne my máme ísť teraz po schodoch. A vlastne už si nepamätám, čo sa vlastne stane celkom. Pretože túto kapitolu som strašne dlho nehral. Ty vole. Bum. Jo, akčná scéna. Jo, on sa už automaticky skrčil. Tak to ja. No tak to teda ne. Jdeme. On je rovno, tu je. Neznášam tieto prestrelky, pretože vtedy nemám čo kecať. Takže ospravedlňujem sa, keď táto časť misie bude trošku nudná, že tu nebudem celkom kecať, pretože sa chcem velice sústrediť. Na strieľanie. OK. No, toto je beznádejné. Tak. Ja som tady, kreténe. O. Tak. Že? A ja si myslím. Jo, tam je. Tak ho odbachnite. Ty vole. Tak poď, hajzle, ukáž se. Tak ten mi minul dosť. Ty vole. Ne. Čak ho zastrelte. Fú, to je hell to. OK. Tak makry. Jo. Ďalšia časť. Teraz ich tu je tak veľa. Tak toho som si plne vedomý.
OK. Je ten nepriateľ ďalší? Mne sa zdá, že je bugnutý vo vnútri. Tu je... No vylez. No, bum, bum, bum. Tak. Takhle sa mi to líbí. O, tam je. Tak, počkaj, ja si vezmem nejaké zbranie ešte. Thompson... Čo, M40-ka? Jo, MP, OK. Tak, a teraz... My sa máme dostať... Jo, vypadni. OK, tak my vypadneme. Nastúpiť. Jo, počkaj, vlastne tí dvaja ešte musia nasadnúť. Skoro by som na nich zabudol. O, počkaj, táto má pichnúť tú gumu, nie? Tak ale ja za to nemôžem, keď to auto má defekt. To bolo zasranie tesné. Tak to aj. Ešte to neskočilo, dúpo nás. Kurva, strač sa mi! Keď som to hral prvýkrát, túto kapitolu, keď som túto kapitolu hral prvýkrát, tak som spravil to, že som tam vystúpil, jak nás tam napadli a furt som tam zomieral. Ale tak potom som sa už poučil. A... Proste už to viem, no. Už viem, ako sa to hrá. Takže, musíme vypadnúť, a to čo najrychlejšie. Na červenou sa má stáť? Kamo, ale akože proste, keď nás naháňajú nepriatelia, tak akože... Čo si myslíš, že akože im zastanem? Zabite nás? V pohode? To rozhodne ne. Evergreen Street. Evergreen Street? Bože, ja už si poriadne... Co to kurva bylo, Henry? Nemám tušenie. Potrzujem. Jeho sa musel o obchodu dozviedať. To rozhodne nebyli opravdoví policajti. Tak to ne. Máme skúšali vytrvať Číňani. Pochybuj. Hele, vidím to tak, že sa nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zavez nás k tomu starýmu skladišti Hunters. Fajn, a ja doufám, že další kšeft půjde líp než ten. Půjde. No. Tak horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodám? Několika různým partám. Hej, moment, koho ti myslíš těma různýma partama? Několik různých part. Co pak, snad si z toho střílení neohluchl. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhý. Jo, no. Jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vidět to dřív, než jsem se ti k tomu upsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele, nejlepší doufat je strávit dalších 35 života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šoupnou zpátky do lochy. Takový prachy uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně. No třeba ten kšeft s lístkama a potom v té chvíli, kdy jsme šli potom tlustým hajzlovi na St. Island. No jo, tak dost. Dneska na ničem z toho nezáleží. Prostě pojedeme do Hunters. A neboj se, po dnešku ty mizerní šmejdy už nikdy neuvidíme. Pokud tohle nezačneme dělat pravidelně. No tak... Soustředíme na dodělání tyhle tlušky a potom začneme dělat další plány, jasný? A já jen říkám... Vy to má pravdu. Nejdřív dotáhneme do konce tohle. Pak už to bude pohoda, chlapi. No, potom to už bude v pohodě, no. Máš pravdu. Pohodička. Henry. Víš, skoro som vám to zase vyspoiloval, bože. Som chcel niečo o Henrym povedať, že čo sa stane, ale... Ale nechcem vám to spoilovať. Jo, toto je to skladište. Už by som zabudol. Sú to tvrdí chlapi, tak žiadny blbý vtipy. Jasný, Joe? Joe, špeciálne pre neho. Chlapi, jak to jde? Hej, vole, poď dál. Hej, vole. Zatracenej kous, kurva.
dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry, co se ti nelíbí? Najednou z těch peněz nemáš radost. Platíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. Jo. Dobré, veľa peňazí. A tak týmto sa končí 12. kapitola. Začína sa 13. a ja to ukončujem, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite zanechať like, prípadne odber. A zatiaľ čus, Langust.